Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po zápase UEFA Euro 2020 mezi Chorvatskem a Českou republikou. Za českou stranu bude utkání hodnotit trenér Jaroslav Silhavy. Dobrý večer. Dobrý večer. A poprosím vás o pár vět, jak jste ten zápas viděl. Tak samozřejmě máme velkou radost, protože remíza s tak silným soupeřem je velice cenná. Myslím si, že nejenom výsledek, ale i hra byla v celku vyrovnaná. Možná soupeř měl takovou větší kvalitu v těch útočních akcích, hlavně v druhém poločase. Mrzí mi možná vstřelená branka, inkasovaná, kdy prostě zase nebyli jsme koncentrovaní, rozehráli nám rychle standardku a Perišič nám vstřelil gol, takže taková branka, která prostě byla, nemusela být. Ale samozřejmě bod berem a uvidíme, co bude dál. Prosím o vaše otázky. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Jonáši, můžeš mluvit? Slyšíme se, dobrý den. Ano. Trenére, když jste viděl, že šel kopat penaltu Patrik Šik, nechtěl jste mu to vozovka zakázat, když byl takhle otřesený a říká se kolikrát, že faulovaný hráč na takovouhle věcí nemá. Tak výjimka asi v tomhle případě potvrzuje pravidlo. Nedělá se to tak často, ale myslím si, když jsem viděl Patrika, jak je odhodlaný a navíc ještě spoluhráči kolem něj křičeli na kustody, aby mu přinesli čistý dres, aby mohl zahrávat tu penaltu. Takže jsem věřil, že prostě si to bere a že na ní jde a že ji promění. Petr Havlík, ČTK. Slyšíme se, dobrý den. Ano. Trenére, gratuluju k remíze a zeptal bych se, jestli věříte, že už teď o ten postup nepřijdete, protože ty 4 body by podle všeho snad mohly stačit. Petře, podle všeho, ale samozřejmě jistotu nemáme v tuhle chvíli, takže radovali jsme se samozřejmě v kabině, vnímáme to všichni, že ta matematika ještě to není jistý, takže musíme počkat, jak se to vyvine. A věřím tomu, že to bude už před zápasem v Anglii. Moc bychom si to přáli. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Dobrý večer, já také gratuluju k remíze. Mluvil se o vyrovnaném průběhu zápasu, čemuž napovídají statistiky držení míče třeba 50 na 50. Překvapilo tě, že jste takhle Chorvaty přehrávali třeba držení míče? Tak trošku, abych se přiznal, nás to překvapilo, protože jsme čekali, když soupeř musel vyhrát nebo minimálně remizovat. Postavil hodně ofenzivní sestavu, ale nebyli moc aktivní v tom napadání, takže nás nechal kombinovat a my jsme to využili. Možná, kdyby jsme byli jakoby odvážnější potom v té koncovce nebo v tom kolem toho vápna, kdyby jsme to řešili lépe, tak by to třeba mohlo být lepší, ale jsem si vědom toho, že v tom druhém poločase soupeř měl ty útoky kvalitnější a mnohem nebezpečnější, takže ta remíza je asi spravedlivá. Petr Havlík, ČTK. Říkáte na dosavadní výkony Patrika Šika na turnaji a nevyvolává to ve vás vzpomínky na Milana Baroše a jeho golové představení v Portugalsku? No tak Patrik, víme, že je to skvělý útočník, který umí dávat góly, což dneska potvrzuje
a chci věřit tomu, že půjdeme dál a že i Patrik nás tam požene svými góly a že ještě neřekl poslední slovo. A co se týče Milana Baroše, tak to byl taky skvělý útočník, skvělý střelec, takže tenkrát v Portugalsku, jestli si vzpomínám, tak byl nejlepší střelec vyhlášený, tak kdyby to takhle vyšlo Páťovi, přál bych mu to. Jan Palička, Mladá fronta dnes. Dobrý večer, nevím, jestli slyšíte za mnou sekačky, tady sekají vlastně trávník, takže jestli to není příliš rušivý, ale chci se zeptat, kdy jste pochopil, že si Láďa Coufal nazval špatný kopačky, protože podle mého názoru i to podklouznutí před golem bylo způsobené tím, že měl špatný obutí. Tak kopačky hráčům nekontroluju, to musí vědět oni, co si oblečou na sebe nebo na nohy, jestli kolíky nebo lisovky, nebo ty lisokolíky, tomu říkají. Takže samozřejmě se o tom budeme bavit a tím, že si je potom nechal donést a vystřídat, tak asi zjistil, že zvolil špatně. No. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Může zatím Jonáš Bartoš, Deník Sport. No, trenére, vy jste udělal oproti tomu prvnímu zápasu jednu změnu sestavy, tak co vás k tomu vedlo a jestli jste spokojený s výkonem Tomáše Holeše a případně jak do toho potom vstoupil Alex Král, jestli mu to třeba trošku pomohlo v tom výkonu, že šel až do rozběhnutého zápasu. Tak já si myslím, že jo, Alex tam vstoupil velice dobře. Víceméně v tom prvním zápase se Skotskem, tak to bylo opačně a taky si myslím, že se to povedlo a teď to bylo to samé. Takže všichni hráči jsou tady připravení k tomu, ať ten někdo je na hřišti, někdo je na lavici. Takže jsme tým, je to vlastně týmová práce, takže tohle to si myslím, že bylo v pořádku. A ještě Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Tak já druhý pokus, jestli se slyšíme. Upřesnil bych, já měl stejnou otázku na Holeše, ale chtěl bych se ještě zeptat, měl za úkol dohlížet na Modriče, i vzhledem k tomu, že ten Modrič hrál docela dneska stažený. Ano, máš pravdu. Modrič hrál jakoby hodně v pole, hodně si bral míče zezadu a rozehrával ty balóny, zakládal, takže ano, byl tam i z toho důvodu. Nicméně plnil tam roli ty šestky, vlastně s Tomášem Součkem se doplňovali, jo, takže nebylo to jenom, že bránil, ale podílel se i na té výstavbě těch našich útoků, takže spokojenost. My vám pro tuto chvíli děkujeme. V průběhu večera zašleme mediální aktivity pro zítřejší den, které se stejně jako po tom prvním zápase mohou lišit od toho původního plánu. Děkujeme moc a přejeme hezký zbytek večera. Slanou.